parku Štěpánka pokračuje kácení stromů napadených kůrovcem a zároveň město ve spolupráci s odborníky projednává výběr vhodných stromů a jejich umístění při náhradní výsadbě. Mezi oslovenými odborníky byl i známý botanik, publicista a propagátor informací o přírodě Václav Větvička, který posoudil situaci přímo v parku. Jsem tady přesně hodinu, tak si sotva můžu udělat nějaký názor a nebyl jsem seznámen s celkovým záměrem. Nicméně, jsou pouze dvě cesty. Šumavská, nechat přírodu přírodě a zřídit další epicentrum, ze kterého by se ten kůrovec šířil dál, i mimo tento areál do okolí vůbec. No a nebo zasáhnout takhle radikálně. Já jsem pro ten radikální zásah ve Štiřínském parku. Samozřejmě jsme to akceptovali okamžitě, jakmile zjistíme, že ten strom je napadený, teče, brečí, takzvaně, jak říkají lesníci, a ten musí jít okamžitě z lesa pryč. Kdyby takhle postupovali na Šumavě v iniciálních stádiích napadený kůrovcem, tak jak to udělali Schwarzenbergové po roce 1870, tak by nebyly ty ohromné vojny, které tam jsou. Takže ano, je to důležitá, už bohužel ne prevence, už je pozdě, když už ty stromy jsou napadené, ale je to v podstatě jediná cesta. Všechny práce by měly skončit do poloviny března a následně během jara by měla začít nová výsadba. Vedení města už oznámilo záměr zajistit pro náhradní výsadbu v co nejvyšší míře už vzrostlé stromy, které budou především vytipovány v okolních lesích a přesazeny na Štěpánku. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.